svět se mimořádným způsobem proměnil díky válce na Ukrajině. A v samotném principu ten Putinův útok na Ukrajinu nabourává ten mezinárodní řád, který zde byl dlouhodobě budován po konci druhé světové války. A proto také jsme svědky toho naprosto zásadního politického obratu v Německu, které řeklo, že bude dávat 2% výdajů na obranu a začalo posílat zbraně na Ukrajinu. Naše nejsilnější deviza, můžeme to nazvat i zbraní, je ta jednota. Jednota v Evropské unii, v NATO, se Spojenými státy a třeba s Austrálií, s Japonskem. To znamená, že některé ty kroky možná nejsou tak rychlé, jak by veřejnost mohla volat, ale je to o té diskuzi, je to o té koordinaci. Ukrajina dostává masivní vojenskou pomoc. Dostávala ji již předem, dostávala ji od Spojených států a Velké Británie. A díky tomu se může dneska účinně bránit. Díky tomu byly zastaveny ty ruské kolony, které velmi netakticky tam najeli téměř jako nějaká speciální operace, ale rok 1968 a tehdejší okupace Československa.